Hector Barbosa, slavný pirát, pirátský vůdce Kaspického moře, kapitán Černé perly, pomsty královny Anny a dalších lodí. Kde se narodil? Byl celý život pirátem nebo se jim stal až později? A bojoval doopravdy s mořským bohem? To všechno se dozvíte v dnešním díle Pirátských životů. Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u dalšího dílu Pirátských životů. Série, kde se díváme na životy pirátů a dalších postav z Pirátů z Karibiku. Nebudu už začátek dál protahovat, tak dejte odběr a můžeme jít rovnou na video. Hector Barbosa se narodil v 60. letech 17. století v jihozápadní Anglii. Jeho matka byla Irka a o jeho otci není nic známo. Můžeme však spekulovat, že podle příjmení to byl Španěl nebo Portugalec. Z doby, než se stal Hector pirátem, moc informací není. Víme ale, že žil na farmě pravděpodobně poblíž Bristolu a když mu bylo 13 let, tak z ní utekl, protože vyrůstal v chudobě. Poté se začal plavit na lodích s bohatě zdobenými a drahými kajutami, protože bohatství nikdy nezažil a toužil po něm. Za tento čas si pravděpodobně získal nemalé sympatie a respekt, ale rozhodl se, že snazší výdělek získá, když bude porušovat pravidla. Stal se z něj pirát. O jeho počátcích v pirátství toho moc nevíme. Stal se však kapitánem menší loďky jménem Kobra, se kterou přepadl francouzskou loď převážející slonovinu. Chvíli po tomto útoku však byla přepadena jeho loď, se kterou by se málem utopil, kdyby ho nezachránili jeho dva členové posádky, Pintel a Raggetti. O dva měsíce později byl s jeho muži vyzvednut v Tortuze Donem Rafaelem, pirátským vůdcem Karibiku. Jejich cesta vedla do zátoky vraků, kde informoval ostatní piráty a vůdce, že jeho loď byla napadena jinou pirátskou lodí. Zde se také poprvé setkal s Jackem Sparrowem. Jejich další setkání proběhlo o pár měsíců později, když ho Jack informoval o tom, že pravděpodobně nalezl loď, která ho napadla. Mělo se jednat o loď Colduina, ruského piráta, pirátského vůdce Kaspického moře a Barbosova starého přítele Borise Palachnika. Hector zjistil, že tato loď je opravdu totožná s tou, která ho napadla, a taky spolu s Jackem, Edwardem Teagem a Donem Rafaelem prohledali. Později Teague svolal oficiální prošetření bratrstvem, ale protože nebylo dost důkazů, tak se rozhodli povolat Davyho Jonese, vládce moře. Pomocí magie ho přivolali na palubu Trubadouru a Jones, který věděl o všem, co se na moři děje, jim potvrdil, že je Boris Palachnik vedoucí nepoctivých pirátů, kteří na moři útočí na všechny a spolu se svými muži nemilosrdně zabil mnoho pirátů. Zanedlouho poté už byl Boria ve vězení a spolu se svými muži měl být oběšen. Nepomohlo mu ani to, že udal Christophe Julien de Rapire, kapitána lodi La Vipère, kterého díky tomu dopadli. O pár dní později Barbosa navštívil Boria ve vězení a ten se mu omluvil za zničení jeho lodi. Dal mu také jednu velice cennou věc, a to kousek dřeva. Hector však nevěděl, že se jedná o jeden z $8 a že se díky němu stane pirátským vůdcem Kaspického moře. Další věc, kterou Barbosa dostal, byla loď Colduina, náhrada za potopenou Kobru. O pár hodin později se Hector setkal s Jackem a vnučkou Dona Rafaela, Esmeraldou, v hospodě Drunken Lady. Ukázal jim kousek dřeva a Jack s Esmeraldou, kteří okamžitě poznali, o co se jedná, mu řekli, že ho má ukázat kapitánu Teagovi, co nejdříve to půjde. Tu samou noc však nepoctiví piráti unikli na lodích Colduina a La Vipère a unesli Jacka. Barbosa se připojil k posádce Edwarda Teaga a Boriu v Tolardal Raggettimu a řekl mu, ať ho hlídá jako oko v hlavě. Za záhadných okolností ztratil Barbosa kontakt s Raggettim a jeho Tolarem. 5 let po útěku pirátů ze zátoky vraků se v Tortuze Hector připojil k Jackovi posádce na Černé perle a byl jmenován prvním důstojníkem. Loď poslaná Tyou Dalmou vyplula hledat 7 přísad do silného magického lektvaru zvaného Shadow Gold. Tím měla zabránit zničení pirátského bratrstva alchemistou Shadow Lord. Jack a Barbosa cestovali po celém světě pro následování východoindickou společností a Shadow Army, ale nakonec se jim za pomoci všech ostatních pirátských vůdců podařilo Shadow Lorda zastavit. 2 roky po tomto dobrodružství se Jack s posádkou vydal hledat ztracený poklad Hernána Cortéze. Hector se s Jackem vydal i přesto, že nevěřil kletbě, která měla být na poklad uvalena. Isla de Muerta byl ostrov v Karibiku, který nemohl najít nikdo jiný, kromě toho, kdo už ví, kde je. Jack měl však mapu s jeho přibližnou polohou. Po 3 dnech na cestě se Barbosovi povedlo vyzvědět směr, protože si Jack myslel, že mu ostrov jeho věrný první důstojník pomůže najít. Tu samou noc Barbosa schromáždil celou posádku na vzpouru proti kapitánu Sparrowovi.
Nechali ho na opuštěném ostrově s pistolí s jediným nábojem, kdyby se chtěl vyprahlý místo pomalého umírání raději zabít. Barbossa se stal kapitánem a pořídil si svou druhou opičku, kterou pojmenoval Jack po bývalém kapitánovi. Ta první se jmenovala Polly a pravděpodobně se utopila při zničení lodi Cobra. Isla de Muerta nakonec díky Jackovým zaměřením našli. Uvnitř byla spousta zlata, zlatých předmětů a velká kamenná truhla s 882 zlatými astéckými mincemi, které dříve patřily Hernánu Cortézovi. Ten je dostal od Aztéků, aby přestali Španělé zabíjet jejich lidi. Cortés se svými muži však i nadále pokračoval a tak podle legendy uvalili astéčtí bohové na mince kletbu. Posádka však Jackovo varování o této kletbě ignorovala a celý poklad si odvezli. Když připluli zpět do Tortugy, tak všechno zlato lehkomyslně utratili. Brzy poté si však uvědomili, že legenda byla pravdivá a oni ztratili chuť, čich a obecně schopnost cítit. Nejhůře kletba působila za úplníku, protože ten doopravdy odhaloval, kým jsou. Nemrtví, kteří necítí žádnou tělesnou bolest. Na palubě však byl jeden muž, kterému se jednání ostatních nelíbilo od chvíle, co vysadili Jacka na ostrově. Ano, je to štruple Bill Turner, který poslal jeden kus astéckého zlata svému synovi a řekl ostatním, že si svůj osud zaslouží. Barbossa proto přikázal, aby byl tkanička přivázán za tkaničku k dělu a schozen do moře, kde měl zůstat navždy, protože nebyl schopen zemřít. Perla plula dál a Hector zjistil, že pokud vrátí všech 882 mincí do truhly a zaplatí krví, jejich kletba bude zrušena. S příznivým větrem se tedy prokletá posádka vydala hledat mince, které mohla cítit, když se k ním přiblížila. Během hledání astéckých mincí našla posádka uprostřed oceánu na kuse dřeva plavat mladého chlapce, který byl v bezvědomí. Barbossa přikázal Ragetimu, aby chlapci připravil jídlo a zeptal se Pintela, co si myslí o osudu zbytku posádky, ze které byl i tento chlapec. Ten řekl, že je zřejmě sežrali žraloci. Hektorovi se to však nezdálo, protože nikde na hladině nebyla krev. Při večeři s chlapcem se začal zajímat o vrak lodi Delfin, proč měl chlapec na rukou okovy a proč přežil právě on. I přes Barbossovu nedůvěru trval chlapec na tom, že je Juan Ponce de León a že nalezl pramen mládí a ten okamžitě vyléčil všechny jeho nemoci. Nabídl posádce, že je k němu zavede a Hector, který věřil, že je pramen klíčem ke zrušení jejich prokletí, změnil kurz podle chlapce. Na pochybném místě, kam je přeživší chlapec dovedl, byla socha chlapce jedoucího na delfínovi. Barbossa, který si však mezi tím přečetl knihu o řecké mytologii, obvinil Ponce de Leona, že je Palaimon, řecký bůh moře, který zůstává naživu díky tomu, že se živí lidskými dušemi. Ukázalo se, že jim doopravdy byl a povolal na posádku Perly armádu duší. Sám Palaimon bojoval s Hektorem. Barbossa ho však porazil a nechal ho schodit do moře, protože si myslel, že neumí plavat. Našli ho přece na kuse dřeva a na té soše jezdil na delfínovi. 2 roky po uvalení kletby Perla napadla loď princeznu, která měla na palubě minci. Posádka ji celou prohledala, ale minci nenašla a tak raději nechala hořící vrak za sebou a odplula, aby se vyhnula střetu s Dauntless. V této době se také Barbossa dozvěděl pravý význam kousku dřeva od Borise Palachníka. Díky, že jste video dokoukali až do konce. Co říkáte na život Hektora Barbossy? Podělte se o názor dole v komentářích a pokud chcete, aby vyšel další díl Pirátských životů o Barbossovi, napište komentář Chci Hektora, ať vím, že o něj máte zájem. Nezapomeňte kliknout na like a dát odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. Uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to?